Ještě jak jste mohli vidět tento Egghunt trailer, tak tadyhle potom máme oficiální Egghunt logo tadyhle na tomto tričku, potom tadyhle máme logo z našeho YouTube kanálu a toto tričko je úplně originální, který jsem tady vytvořil, je jenom za 5 Robuxů, takže bych byl rád, kdybyste si ho koupili, vypadá dobře na všech charakterech, jak kdybyste byli třeba takto kostičkovaní, anebo třeba nějak takto. Ok, užijte si video. My se tady připojíme na tuhle tu hru, kterou máme v popisku videa. Nyní tadyhle jsme připojení a dáme, že chceme stoupit a nahoře dáme, že jsme spokojení s tímto desinkem, protože prostě musíme jít do hry. Dále tadyhle musíme jít najít toto červené vejce, které se nachází tadyhle. A máme ho tady. Nyní tadyhle budeme a budeme se muset tadyhle odpojit. Ze hry se odpojíme normálně, že dáme Escape a L-ko a Enter. Nyní se dále budeme muset zase do hry připojit. Nyní uděláme to samý, ale tentokrát budeme k jinému vejci, který se nachází přímo zde. Nyní se ho tady sebereme a máme tadyhle zase další vejce a proto se musíme zase tadyhle normálně klasicky odpojit. A znovu se potom připojíme do hry. Nyní, když se připojíme, uděláme ten samý postup zase. A půjdeme si zase pro toto jiné vejce, které se nachází zase úplně někde jinde. Nyní, když to máme, nyní půjdeme nahoru a dáme Edit Style a vezmeme si všechny ty věci, což máme tadyhle to kuře a potom tadyhle to tričko, které jsme dostali zdarma a potom ještě kalhoty. Když budeme to mít na sobě, dáme tady submit desync, že jsme s tím spokojení. A nyní tadyhle půjdeme a nyní si tadyhle počkáme tolik sekund, kolik je tadyhle. Já mám tady do 40, takže jsem se připojil na dobrý server. Když čas uplyne, budeme potom tadyhle na přehlídku a budeme tadyhle. A my musíme takhle prostě zamávat, aby si nás prostě lidi všimli. Dobrý by bylo, kdybyste napsali do chatu potom, aby vás volili Pulse Vote Me for Event většinou a oni vás potom budou volit, protože vědí, že vy si jdete pro event a proto prostě chtějí, abyste ho získali a rádi vám pomůžou. Když potom odejdeme, tak se potom zobrazí výherci, kteří vyhráli tadyhle v tomto kole. Musíte se tam zobrazit vy a vaše jméno. Vidíte, že já jsem na druhé pozici tadyhle, potom tadyhle ta je první a tadyhle ten třetí a my všichni dostaneme event jenom pokud budeme mít ty eventové věci. A jak vidíme, dáme tady continue a máme tady what is awarded a event máme hotov. Dalo nám to tohle vejce, ale protože já mám nějak glitchlou tuhle čepici, tak si ji nemůžu prostě vzít a nemůžete vidět, jak tu čepici mám na sobě.